Takže dobrý den, dámy a pánové, vítejte u čtvrtýho partu Let's Play série hry Resident Evil Code Veronica X. Omlouvám se jenom takhle dopředu, chci zpětně říct, že se omlouvám za druhý a za třetí part, že jsou takový trošku více tmavý, protože jsem zapomněl je trochu zesvětlit. Protože prostě Fraps, nevím proč to dělá, ale zestmavuje mi prostě veškerý videa, který nahraju. Nevím proč, jiný program mi to na nahrávání nedělá, jenom ten Let's Ten, a já jsem prostě potom na to v Sony Vegas zapomněl to sesvětlit. Takže taková menší technická chyba, která vás potkala druhý, třetí part, takže já se budu snažit mít na mysli to, že musím sesvětlovat videa. Tak, my jsme naposledy skončili tady po těch dlouhých cutscénách se Stevem, který mu teda potom tady na konci zemřel, nebo ne zemřel, ale jeho otec se stal zombie, snažil se nás napadnout. Steve sebral všechny svý síly a svýho otce tam rozstřílel těma machine gunama a potom se někam zdrhnul a my jsme tady stále v tom komplexu toho military training facility a tak nějak to tady máme zatím jenom takový trošku jenom povotevíraní. My jsme moc minulý pár toho neudělali, ale to bych právě chtěl napravit teďka. A právě koukám, že nemáme místo. Takže já budu muset najít nějakou bednu, protože tady absolutně není bedna na odkládání věci a já potřebuju ten emblem s tím orlem. Buď je to orel, nebo zase jestřáb, nevím. Takže tak asi. Protože ten emblem tohle ten patří tam na tom balkóně, kde po nás se snažil, kde se nás teda snažil zastřelit ten Alfred a tam byl takový ten otvor. A myslím, že na tom balkóně, když tam vložíme tenhle ten emblem, tak bychom měli dostat podle mě tu druhou kartu s tím Indigo Blue, takže to je taková moje. Ty tady furt brečíš, to si děláš srandu. Dobrý. Ještě jsme nebyli v tadyhle, tuhle ty dveře, ty by měly asi snad vést ven, jestli se nemýlím. Jo, a ještě jsou tady rovnou pejskové, to je taky dobrý. A to jsme tady z té druhé strany. Tady je ten odporný červ a počkej, já teďka přemýšlím, tady v tom military training facility není žádná jaksi bedna na odkládání. Nebo je? No tadyhle je nějaká bedna. Ne, počkej, to je save point. Já potřebuju item box. Ten tady není. Nevadí. Jdeme ven. A když už takhle jdeme ven, tak bych teda rovnou pořešil, když mám u sebe ty pilulky s těma hemostatikama, že bychom je mohli jít vrátit tomu. Jak po vonce se jmenoval? Rodriguez? Jdeme se tam podívat. Když mu vrátíme ty pilulky, tak bychom de facto měli od něj něco dostat. Já sice už teďka nevím co. Ale určitě něco od něj dostaneme. Vím jediný, že tadyhle v tom vězení, v této části vězení, bychom se měli ještě pohybovat, protože my se musíme taky dostat do toho baráku za gilotín. Ježiši. A já právě nevím, v jaký části se tam dostaneme, to je právě to.
Tak. To jsme to docela sfoukli rychle. Hemostatic medicine. How kind of you. Thanks. Here, let me help you with that. Thanks, but I can take care of myself. Just go. Keep it. It was a gift from my brother, but... Thanks. Here, let me give you this in return. You might need it later on. Now go. Don't worry about me. Aha, takže my jsme mu nejenom, že dali... nejenom, že jsme mu dali ty hemostatika, ale nechali jsme mu tady i zapalovač, aby se tady sám nebál ve tmě. A za to jsme od něj dostali teda ten, konečně ten šperhák, takže... Já konečně už si budu moc pootevírat všechny skřínky, všechny šuplíky, takže cajk. Leave me alone. OK. Tak nebudeme pána víc provokovat, víc rušit. Aby mi ten šperhák nevzala zpátky. Takže, dámy a pánové, já bych asi tento pár víc věnoval tomu, že si půjdu povotivírat všechny šuplíky, všechny skříňky. A že v těch facility tam toho je. No nic, takže my se vracíme zpátky se směrem k paláci a před palácem odbočíme zpátky doprava. Zpátky právě do toho. Do toho military training facility a tam bych to konečně rád si vyzbíral. Jo, je to, že já už jsem pomaličku všechno zapomněl, kde co je, takže asi to vezmu dveře od dveří a bude to cajk. Každopádně mám jedno volné místo, takže to využiju, to volné místo na ten emblem modrej, co visí tam v tom safe roomu. Tam asi zavítám hned, abych na to jen tak prostě nezapomněl. No, uvidíme, kolik toho tu ten pár uděláme. Ale jako otevření šuplíku a skříněk, to je taky důležitý, protože v tom jako fakt jako většinou jsou potřebné věci a takové věci nerad nechávám nikde za sebou. Jestli mě má mysl nemíli, tak tím šperákem bych měl i otevřít ten kufr, co mám někde v tom item boxu. Takový ten jeden kufr, který u kterého právě byl ten nápis, že je jednoduše zamčený, nebo že je zamčený jednoduchým zámkem, takže... Takže pohoda. Hele, ten už tady není. Už se asi do... Už se vyplakal celkově Steve. Se na to podíváme. Je to orel teda. Tuto je zase orel. Indigo blue, jasně. Tak to bude patřit přesně tam, jak jsem říkal, do toho, na tom balkoně. Tam je takový jakýsi otvor a určitě dostaneme tu kartu. Tu kartu právě, která bude mykat zase veškerý veškerý
Počkej, já jdu blbě, já jdu blbě. Já jdu určitě teďka blbě. Já to musím se celý proběhnout přes tu facility. To musím vzít tady tudy přes hlavní dveře do facility a... Nechte mě bejt, hovado. Já vím, že tam leží ty šípy do kuše, ale bohužel... No, ty už mi asi ubral životy, ten pes pitomej. Tudle ten červ je hodně podobný vlastně z originálu Residenta Evil 3 na tom hřbitově. Bych celkem řekl, že je takový dost podobný mu. A ten nám jistě chyběl v Residentu Evilovi 3 remake, že jo, ten červ. Tam celku teda chybilo více věcí, ale no nic, teď už stejně nic neuděláme. Další psi, ty vole. Tak to je ten balkon, o kterém jsem celou dobu mluvil. Tadyhle je právě ten jakýsi otvor. Vložíme. Cajk, máme kartu. Teď jsem si vzpomněl, kde je další bedna, to je asi tadyhle. Tadyhle ty dveře to byly. A já jsem se všimnul, já jsem koukal na minulý pár na YouTube. A... Tadyhle ještě kytka, kterou jsem minul, když jsem tu byl poprvé. A teďka stejně ale nemám místo, takže... Ale zatím tam vyhodím tuto... pásku... Já nevím, jestli to bude nějaký boss fight nebo nebude. Když tak vyhodím i takhle na chvilku ty šípy výbušný. No nic. Asi vše, vrátíme se zpátky a jdeme prolízat teda všechno, co jde. A půjdu si vyzbírat všechno, co jde zase. To jsem měl jen tak. Tak tadyhle byla nějaká ta kancelář, tam byl ten jeden šuplík. Tak, ukáž. Náboje. Cajk. Pojďme konečně do toho výtahu a pojďme do toho podzemí. Tam byl ten granát launcher. Taková typická zbraň pro Claire. Takže bych si taky rád vyzvednul toto. Byly tam i nějaká tam munice do toho zrovna.
Tak, basement. Tak to je ono, to je ono. Já jsem použít kartu modrou. Máme granátomet. Tyhle myslím, že jsou rovnou ještě náboje do toho. Cajk. Nakombinujem. Koukneme sem, tady by měla být ta místnost s tou chemikálí. Jo, přesně tak, a tadyhle jsou, tady je taky jeden zámek. Davaj. To jsou ty náboje s tou kyselinou. Tak tady jsou další dveře. Ještě neprozkoumaný. Ty píčo, já se lek, vole. Buzeram, to je ten s tou dlouhou. Jo, dva jsou tady ty vole. Hovada, ty vole. Dobrý. Šípy. Zkombinujem. Jdu třeba tam nahoru. Tam jsou taky nějaký šípy. I není žádná jiná bedna, která by se dala přesunout. Já absolutně nevím, jak se pro ty teda šípy dostat. No nic, to nebudu řešit, to nemá cenu. Tlačítko je rozbité, OK, jdeme sem. To je zamčený. Nic. Dobrý, jdeme zpět. Ještě jsme si vzpomněli, že v tom výtahu jsme vůbec neprozkoumali to druhý patro. Tam jsou celkem jakoby tři patra podzemí. First floor a ještě second floor. Tam jsme též nebyli ještě.
Tak, tadyhle úplně nahoře jsme nebyli. Indigo Blue, jasný. Zombící, připravený. Bez tak, až něco seberu, tak stejně vstanou. To je taková klasika. A super. Doplníme si. Albinoid. Popisek. No, jedná se o nějaký experiment, kdy byl teda vpíchnutý T-virus do genu, ale teď nevím, co je salamandr. Absolutně, tyko, mi to vypadá z hlavy, co to je salamandr. No, roste pomocí věku, když je mladý, je v menší velikosti, ale když vyroste, je až 7 asi metrů. Sedm metrů vysoký asi. Nevím, to jsou nějaký nesmysly zase. Albanoid, to bude ta kreatura. To bude ta kreatura z toho. Z té laborky tam. No a tady by mělo být ten kód. Hele, další ten blbinec, co jsme se brali už jeden před palácem. Oni jsou celkem 3 tuhle ty blbince. Tak. Jo, to je přesně ono. To je vlastně ta místnost, kde byl zabitej ten doktor, jak je tam ten obraz. A tadyhle máme ten kód z toho obrazu. 1126. No, bioexperimentální místnost dovršila ventilace. OK, takže už žádný otravný houkání alarmu. Teď ty hovada vstanou, že jo? No, když jsem to říkal. Tak a co jsem chtěl říct, takže kód máme, takže my si můžeme vydat konečně tam zase do té místnosti, právě do té laborky, kde je teda přístupový ten kód, nějaký 4-místní. Ten už teda známe, 1126, a ještě nám teda schází poslední tuhle ten army proof. Jsou celkem 3, ty jsou potom právě k použití tam na tom letišti. V takové jedné oblasti, kterou jsem, já jsem ji možná ani neukázal, já jsem jenom prošel. No, asi se vyhýlujeme trošičku, i když ona se nedrží za břicho, ale trochu nám dal přes držku ten... No, oni teda byli dva, ty s tou dlouhou rukou, takže tak. Dveře jsou odemčený, OK. Počkej, ale tady jsou ještě jedny. Absolutně nevím, kam ty to vedou. Mhm. Jo, tady jsme se vlastně propadli. Takže tady nic. A tuhle ty dveře by měly vést na ten balkon. Yep.
Takže paráda, obejdeme to celý zase. Zase použijeme kartu, ventilace už je hotová. A kartu už vícekrát nebudeme potřebovat, takže zahodit. Fajné. Jdeme do té místnosti. Tady teda chybí ta klika. Já myslím, že ta bude sebrána až za potom, až budeme hrát gameplay toho Krise, že to vůbec zaklert sem, nedá se sem dostat. Tak. Tak se předveď. Jedna. Jedna. Dva. Šest. Paráda. Já myslím, že z tuhletý místnosti máme sebrat ten obraz, co tam je na té zdi přilepený. A dát ho do té původní místnosti tam, kde chybí. Ale říkám, nechci moc lhát, protože nevím. Dlouho jsem to přece jenom nehrál. Ten je mrtev. No jasný. Obraz kostlivce. To je ten Albion. Jak jsme si četli nějakou tu zprávu, nebo já ji ani nečetl, já to přeskočil, protože je to nesmyslný. Pryč, tady odsaď. Tak. Zase ventilace. Není kompletní, takže zase ten otravný zvuk. Dobrý. My se teda vydáme do té místnosti. Tam, jak jsme sebrali ten emblem modrej a tam přiložíme ten obraz. Wow. Tak. Jo, to je tady. Obraz patří sem podle obrazu za námi. A přesně jak jsem říkal, bude se tady nacházet zeď, za kterou je, teda za tu zdí sebe nacházet tenhle ten stůl s tou miniaturou, takže přesně jak jsem říkal. Další jednoduchý zámek. First aid. Ale bohužel já mám jedno místo, takže tady koukám, že nějaký klíček. Zlatý klíč a ten by měl pasovat do dveří v paláci, takže asi tak, no.
No každopádně my se určitě musíme už vydat do paláce, protože tady si myslím, že už jsme tak jakž tak hotovi a stále máme v bedně ještě ty... Stále máme v bedně ještě ty dva lugry zlatý, s kterými si odemkneme tam ty dveře v tom safe roomu a dostaneme se do toho privátního domu v kopcích, takže... Asi tak, takže já dojdu do paláce, tam to stejně asi ukončím, protože já už nevím, jak dlouho nahrávám a určitě už to bude dost a nechci to asi natahovat. A říkám, myslím, že jsme toho dneska docela udělali dost. Dostali jsme šperhák, který jsme si tak nějak odemkli asi tady vše, co šlo. Vrátili jsme obraz tam, kam patří. Modrou kartu jsme získali, tomu bachařovi jsme dali léky, hemostatik a myslím, že dneska celkem jsme to udělali dost. No ty vole. Takže musím teďka mít na paměti, že tuhle ty dvě hovada tady budou někde potom pobíhat, kdybych náhodou šel zpátky, což určitě půjdeme, protože ještě jednou se budeme vydávat do toho vězení. Takže asi tak. Zombíci pitomí. A má další. Jo, ten už je mrtvej. Umři ty hovado. No. Wow. Se ještě plazí. Hajzl. No, a měl se došla munice. To je tak vždycky, když si všechno dozbírám do té pistole, pak si to v jedný sekvenci prostě asi vystřílem. No nic, nevadí, jsme v safe roomu. Já si tady drobíček upravím to. Inventář. Já ani nevím, co si nechat nebo nenechat. Tuhle tu kartu určitě teďka nebudeme potřebovat. To vím. Tuto nebudeme potřebovat, tuto taky ne. Tuto bych si schoval na horší časy. A tady je ten kufřík ještě. Ukaž. Zčekujem. Použít lockpick, jasný. A ty. Výbušní šípy, takže cajk. Tady byly ještě někde jedny. Tady jedny. Tak. Takhle. Krásný. Dobrý, já jsem vybavený. Ještě si akorát připravím. Tadyhle dva lugry. No a asi víc toho potřebovat snad nebudem, no uvidíme. Jo, ještě pásku jsem si nevzal. Tak. Ne, to není páska. Tohle to je páska. Dobrý dámy a pánové, já vám děkuji za shlédnutí tohoto čtvrtého partu, pátý part se budu snažit tak nějak proběhnout tadyhle potom ten dům v kopcích.
který se nachází za těmihle dveřmi. No a ještě tady máme teda jeden klíček zlatý, který by podle mě měl patřit dole pod náma, pod schodištěm. Tam jak byla ta místnost s těma lugrama právě, kde se nechal nachytat Steve, tak tam jsou takový dvoje dveře. A jedny z těch dveří právě vyžadují zlatý klíček, což si myslím, že tu ten zrovna patří do nich. Takže to budeme pořešit příští pátý pár. Takže jo, lajky, komentáře, odběry a u příštího pártu tady s Claire se znova uvidíme. Tak jo, mějte se.